It's all about humanity. About humanity.
V té době byl nezletilej, samozřejmě, že věc se odložila, že jo, pro věk toho pachatele, ale přesto se ty věci posílají k soudu pro mladiství, který pak rozhoduje nějakým východem. Roku 2007, brzy po propuštění z vězení, je pravděpodobné, že pokud by ve starém Vidžově uspěl, vydal by se časem loupit znovu. A jestli... Ale oni se k němu nejhorší. Čo, tak co děláte vy kokoti vyjebaný, ty vole? Mrtko skurvená, vole! Pojďte za kokota zas, ty vole! Vole, že jsi třeba blíkala ty čupko. S aplikací za 32,90. Lidl, správná volba. Tak ty píčo. Valentýnský fotokoutek v Auparku. Energy compacted, a constellation of charisma hidden in us. Always with us, now we know that we're galactic. Ty seš taky dobrý píčus, ty vole. Já ti tady, ty vole, já tady nebudu zastavovat, vole. Jsi dobrý píčus.
byl nějaký zemědělský měsíčník. No jo, nabrcej se tam. Kriple, vole. Zpravodajský systém, to, z čeho se vysílá. A nebylo možné prostě... Poslední host říkal, že skočil sám. Tak kurva do píči, co tady nacvičuješ, ty vole? Kokoti, vole.